stojíme, abys vyrostl do veliké zelené krásy, abys měl vždycky dost vody a všech živin, které potřebuješ, aby tě neobtěžovaly kyselé deště a ošklivé pachy, aby ses u nás cítil dobře, když jsme v průmyslovém městě a ne zrovna daleko od silnice. Přejeme ti, aby kolem tebe chodili milí a veselí lidé a aby ti nikdo hlavně neobtěžoval. Budeme ti občas chodit kontrolovat, jak se ti daří, určitě nás všichni přežiješ, a to o hodně. Budeš mít časem obrovskou korunu, svrstlou kůru a plno malých podnájemníků, zvířat i rostlin, pro které budeš takovou domácí základnou. Jistě se o ně budeš dobře starat. Dobrý den, vážení a milí přítomní, vaše milí. Sešli jsme se tady dneska, abychom zasadili symbol. Symbol lípu, protože je to jeden ze symbolů našeho, naší vlasti, naší země. A k těm symbolům se obracíme.